takový ode mě dneska méně technické téma. Chci povídat o tom, jak asi rok nebo víc než rok funguji s elektromobilem. Jsem Milan Lempera, pracuji v Komity. Proč? Všimněte si na prvním slajdu. Nám se stalo to, že jedničková oktávka, který bylo asi 24 let, už jako nebyla použitelná, takže jsem hledal nějakou náhradu vozítka. Že? A teď ta moje situace, jsem geek a prostě mě baví ty technické novinky. Potom taky jako když vezete dítě do školy nebo do školky, protože zrovna prší a startujete kvůli kilometru diesel, tak to je docela zuvěřilost. A chtěl jsem si trošku udělat takovou radost, pořídit si nějakou hračku. Zároveň je fér říct, že žiju na vesnici, bydlím v rodinném domě, na střeše mám fotovoltaiku a jedno dieselový velký auto už mám, takže to trošku definovalo tu situaci. Manželky požadavek byl, chceme malé nenápadné autíčko, takže jsem vyloučil Teslu a vybral jsem Volkswagen ID.3, který je šedý, takže nenápadnost splňuje a malý je docela taky. To auto jsem kupoval jako asi 2,5 roku staré, s nájezdem 12 000 km. Dneska ho máme nějakých 16 měsíců a najeli jsme asi 21 000. Nějaký technický parametry. To auto má výkon 150 kW, zrychlení asi za 7 vteřin, náhon zadní nápravy, nějakou baterku, dojezd uváděný 408 km. To je asi věc, na kterou se vás jako typicky každý zeptá, jak to je s dojezdem. No, papírově 408 km a realita je prostě různá. Jako reálně se dá říct jenom, jako to záleží. Jo? Co to znamená? Běžný provoz toho elektroauta je tak, že ho tu baterii nabíjíte na 80%, protože ji prostě nechcete zbytečně drtit a opotřebovávat. Takže i když máte papírový dojezd 408, tak reálně na 80% je to něco mezi 280 a 320. Dostaneme se ještě k tomu, proč je to takhle. To auto zase nechcete vybíjet úplně do nuly, jo, takže ho nabíjíte někde při nějakých mezi 20-10% většinou. Čím se dostáváte na nějakých jako 200 až 250 km, po kterým tu auto nabíjíte. U nás to jako reálně znamená, že to auto nabijeme jednou týdně, je to druhý auto v baráku, jak jsem říkal, občas dvakrát týdně, když se děje něco výjimečného, nabijeme ho typicky v létě z fotovoltaiky, když ne, tak ze sítě. A když se chystám na větší cestu, typicky do Prahy, do Brna, tak ho prostě nabiju naplno a dá se říct, že Praha, pardon, od nás do Brna úplně v pohodě, do Prahy zpátky v létě se taky dá dojet bez nabíjení. Takže tohle to jako problém není. Co vlastně má vliv na spotřebu, nebo proč ten dojezd je tak strašně jako různý? Jo? Tak samozřejmě v první řadě rychlost. Když jezdí manželka, to znamená nějakých 45 km ve vsi a 80 mimo vesnici, tak se bavíme o spotřebě nějakých 12,5 kW nebo něco takového. Když jezdíte trošku jako dynamičtěji, řekněme, tak jste na 15. No a když vyjedete na dálnici, tak ty čísla jsou jako diametrálně odlišní. Samozřejmě ta spotřeba není jenom o té jízdě, ale je to i třeba jako vliv teploty, ať už na schopnosti té baterky, anebo na to, že v tom autě chcete mít teplo, nebo naopak ho chladit. Takže je tam nějaké vyhřívání auta, chlazení auta, vyhřívání baterie. Když vlastně potom ten auto jako provozujete tak, že ho ráno nastartujete, zapnete, vyhřejete si ho, dojedete 10 km a tam ho zase odstavíte a odpoledne uděláte to samý, tak pak vlastně do té spotřeby vám jako signifikantně se projevuje to vyhřívání a ne ta samotná jízda. Což v zásadě obojího. Když bychom se pak bavili o tom, jak teda to nabíjení funguje, tak jako doma ho typicky ze sítě nabijím z nějakých 15 na 80%, asi za 3,5 hodiny, což není problém. Co se týče nějakých cen, tak záleží, jaký máte tarif. Já jsem předtím měl asi 3 koruny za kWh, teď mám 5, takže se bavíme o nějaké ceně paliva v uvozovkách mezi 50 a 75 korunama. Když máte fotovoltaiku, tak to může být lepší, ale zase zároveň asi nebudete mít možná takový výkon. To auto je schopné se nabíjet 11 kW, nevím, jestli máte 11 kW na střeše, takže u nás to třeba, řekněme, 10% energie ještě bere ze sítě, takže to není úplně čistá nula, ale rozhodně to ten provoz levňuje. Potom můžete nabíjet na nabíjecích stanicích. No a tady by se zase dalo říct, že je to různé. A přiznám se, že ten můj use case je takový, že vlastně 90% času jako nabíjíme doma a stačí nám to. Co se týče těch jako nabíjecích stanic, tak opravdu jich je dost a většinou fungují tak, že si u některých, kterých jako zaregistrujete, pořídíte si tarif, který buď je zadarmo, nebo ho nějak platíte. Čím víc platíte, tím levnější pak máte tu samotnou elektriku. Já používám nejčastěji EonDry, který má nějaký pomalý nabíječky, zhruba za tyhle ty ceny. A to, co když už teda někde nabijím, koukám, že to mám překlep, tak jsou nějaké rychlejší nabíječky, kde to auto nabijete asi za půl hodiny. Reálně to znamená, že když někam jedete, tak si prostě naplánujete v tom místě oběd, píchnete auto na nabíječku, zajdete si na oběd, vrátíte se zpátky a jedete dál. Když
jsem mluvil o tom, že ti poskytovatelé jsou různý, tak to se jako velmi liší i ty ceny. Jako realita, a to si myslím, že je ta smutná část toho zatím, je taková, že prostě v mobilu budete mít jako mnoho aplikací, anebo budete mít mnoho kartiček, protože někde je lepší zaplatit přes EON, někde přes ČES, někde přes něco jiného. A když vlastně bych tady třeba na ČESové nabíječce, která tady je před hotelem, nabíjel přes EONní apku, tak mě to vyjde na 18 korun za kWh, když půjdu přes ČESovou apku, tak na 15, takže pardon, na 13. Takže ten rozdíl 5 koruny už jako je docela znát. Další věc, to auto ani jako běžně v provozu nebo na těch rychlonabíječkách nechcete nabíjet do 100%, protože tady doufám, že to je čitelný nějaké grafy rychlosti nabíjení. Ta rychlost nabíjení prostě po těch 80% padá, takže vlastně nemá smysl jako na té nabíječce trávit nějaký delší čas. Co jsem možná neřekl, je, že ty nabíječky bývají občas placené i za čas, ve smyslu, že třeba první půl hodina nebo tři čtvrtě hodina je zdarma, když tam stojíte díl, tak pak platíte třeba korunu nebo dvě za minutu. Tak jo. Co nějaký delší cesty? Já se přiznám, že jsem jako delší cesty původně vůbec neplánoval, protože to mělo být druhé auto do rodiny. Ale stala se nám taková zajímavá věc. Syn, kterého do té doby až tak moc jako věci nezajímaly a nechtěl si nic sám jako hledat a neměl nějaký velký koníček, tak se v těch elektroautech strašně zhlídnul. Začal sledovat F-Drive, což je jeho nejoblíbenější YouTube kanál. Nejoblíbenější YouTubeři jsou ti, kteří dělají recenze těch aut. A vymyslel si, že se chce podívat do Berlína, protože tam má nějakou skvělou nabíječku od Audi, mimochodem to je ta, co byla tady na tomhle obrázku. A tak se mně stalo, že s tím autem, který mělo být jako sekundární na krátké cesty, jsme vyrazili do Německa a v podstatě až k Baltu. A ku podivu to nebylo takový peklo, jak by si člověk mohl myslet. Když chcete jít do Drážďan, tak v podstatě nabijete auto doma, potom ho nabijete někde před hranicema, v Lovosicích krásná nabíječka. A do Drážďan se dostanete úplně v pohodě. Stejně tak do Berlína jedno nabíjení někde cestou nebo v Drážďanech, myslím, že u toho se můžete stavit v muzeu Volkswagenu, kde vidíte, jak se ty elektroauta vyrábí, krásná věc. A dostanete se do Berlína, pohoda. A když potom ale jedete jako dál, jedete do Rostocku, a tam je ta nádherná dálnice, nic tam nejede, neomezená rychlost, a vy byste jako chtěli jet 150-160, tak když koukáte na to spotřebu, jo, tak se pak jako po chvilce zařadíte za ty kamiony. A to si myslím, že je to chvíle, kdy jako je fér říct, že to auto na tohle není úplně jako nejlepší. Ale jinak jsme ten výlet absolvovali, líbilo se nám to, vrátili jsme se, takže povedlo se. Je jako velký rozdíl, když tu cestu si rozložíte. My jsme to měli tak, že jsme jednu noc spali v Drážďanech, druhou v Berlíně. Potom, když jsme se vraceli, tak jsme z toho Neuripinu domů jeli na jeden zátah. A když jedete 600 km a opravdu jako každých 180-200 km nabíjete, tak už to je docela oprus. Takže je to o tom use case, na který to chcete. Ještě nějaké jako dojmy z toho auta jako takový. To auto je strašně jednoduché. Když si do něj sednete, tak na pedálech máte tohleto. Jo? Je to prostě blbůzdorný. Jo, další věc, kterou to vlastně ovládáte, je tady tenhle ten čulík, který je na displeji nebo vedle displeje a prostě buď chcete jet dopředu, nebo chcete jet dozadu. To je celý. Jo. To je mimochodem jako důvod, když jsem zkoušel, no, byl si projet ty různý elektroauta, tak v podstatě můžete jít dvěma cestama. Buď si vezmete něco, třeba jako Hyundai Kona, co původně je normálně benzínový nebo naftový auto, a jenom do toho dali elektromotor, nebo si vezmete něco, co je rovnou elektro. A myslím si, že ta jako volba je zajímavější, protože auto, který je už od začátku elektro, má nějaký jako specifika, může být výrazně jednodušší, může mít lepší ovladatelnost, protože vepředu nemáte motor, tím pádem můžete mít větší rate, mají kola víc vepředu a podobně. Takže z tohohle pohledu s tím autíčkem se jezdí fakt jako skvělé, má dobrý jízdní vlastnosti. Řízení vás tolik neunamí, jednak protože to je fakt jednoduchý a taky protože máte vlastně různé asistenční technologie. Já jsem si vybral auto s head-up displejem, což mě jako ze začátku přišlo jako dobrá blbost a teď to mám strašnou radost, že i v provozu to fakt jako funguje. Promílávám to ty údaje do silnice, do výhledu, řekněme. Zajímavý to je ve chvíli, kdy máte navigaci. To vypadá trošku jak nějaký počítačový hře, že jestli vidíte ty modré šipky, tady zrovna na slajdu nejsou vidět úplně nejlíp. Ale tam, kde to dává největší smysl, je nějaká jako vysvětlitelnost toho, jak se to auto chová. Nevím, jestli máte adaptivní tempomaty v autě. Spousta lidí je nepoužívá, protože jako nerozumí tomu a nevěří tomu autu. Jestli to jako dobrzdí, jestli vidí to auto před sebou. Když máte ten head-up display, jedete, blížíte se k autu a on vám najednou takhle vysvítí zeleně to auto, že já ho vidím, budu podle něj brzdit, tak najednou to tomu jako dává přidanou hodnotu, protože víte, co to auto dělá a víte, proč to dělá. To si myslím, že je věc, která se jako dá přenést do softwaru. Je hezký jako udělat něco technicky, ale pokud ten uživatel vlastně nerozumí proč, tak se toho bude bát. Takže ten head-up display tomu dává tu vlastnost, jakože se to člověk nebojí a používá to. No, kdybych to měl zhodnotit, tak na druhý auto je to pro mě jasná volba. Nemám, jako, nešel bych do ničeho jiného. Kdyby to měl být jediný auto, tak bych asi váhal, protože bych asi chtěl nějaký dojezd 500-600 právě kvůli těm občasným delším cestám.
Když to auto by mělo být větší, tak zase s tím rozjetem taky nebude žádná sláva. No a přinese vám to nečekaný zážitky, jak jsem říkal, ten syn se v tom zhlídl, takže asi kdybyste mě před rokem řekli, že pojedu do Berlína kvůli nabíječce, tak bych se smál, ale byl to pěkný výlet. Taky jsem se podíval na události, jako třeba e-salon, kde vlastně to se děje v Praze, velký veletrh elektroaut, můžete si dát testovací jízdy, projet se. Elektrofest, ten se děje tady na Vysočině v Pelhřimově, zase zajímavá akce, sraz elektroaut, kde přednáší lidi, kteří jezdí na elektroauta asi 20 let a podobně, průkopníci elektromobility. Takže pokud vás tohle zajímá, tak doporučuji, určitě zajímavá akce. To je za mě všechno, díky za pozornost.